tedy dopadl stejným způsobem jako dva předchozí. Zvítězili hosté a to poměrem 4-3. Zápas začali Slávisté rychleji, po minutě a 5 vteřinách se prvním gólem ve čtyřech ve čtvrtém zápase prosadil Šimo Jelínek, který využil perfektní práce Robina Četečky. Jenomže to bylo, řekněme, první řekně, že slávistické strany všeli, ty měřice byly posléze jednoznačně lepší. Slávistickou obranu zasypali 18 střelami a byla rána obránce Jana Strejčka, který ji vyrovnal na té minutě na 1-1. Toto je poslední minuta úvodní třetiny a skvělá přihrávka na modrou čáru, kterou pálil Michal Gaspar, Martin Michal Kůze vyrazil a Martin Kadlec potvrdil, proč je nejlepší celkem je to měřit v této sezóně. Úspěšná dorážka, hrála 1-1. V druhé třetině ovšem přišla tato akce, kdy Filip Vlček si všiml skvěle najítějícího Daniela Vrdlovce, který právě zakončení hokejkou mezi Bruslemi po vzoru a Kričeka dal svému týmu šanci a remízu 2-2, jenomže tohle už je třetí třetina a fantastický průnik Markuse Korkiakoského, který zakončil Daniel Vožinílek parádní ráno nad rameno brankáře Martina Michailova. Vožinílek tak potvrdil prostě krále produktivity celé soutěže. Slávisté zkusili v samotném závěru powerplay, ale takto jim po marginalu utekl Matěj Beran, který zdálo se, že pečetil výsledek na 4-2. Slávisté přitom v čtvrtém gólu dojeli na nedostatečný důraz, který je provázel v podstatě celý zápas. Jenomže ještě 5 vteřin před koncem přišel tento únik Davida Kohuta, který korigoval výsledek na 3-4 a...